Je 19 hodin a já volám pana docenta Radima Valenčíka, vážení přátelé. Dobrý večer, pane docente, já vás vítám ve Svobodném rádiu opět po času. Dobrý večer. Tak v první řadě by mě zajímal váš názor na to, to je to aktuální, co vyplulo na povrch s rakouskými svobodnými. Tam to vypadá, ne vypadá, tam už to bude, že budou předčasné volby, protože se zrušila koalice lidové strany Sebastiana Kurze, kancléře, když rezignoval po té aféře vicekancléř Strache. Tak pane docente, jak to vidíte vy? No tak já si myslím, že to byla skutečně předem připravená provokace na neskušeného politika. Za prvé se nemá na takových akcích pít a za druhé se musí předpokládat, že cokoliv se řekne, tak bude natočeno, nafilmováno a zneužito. Je to přesně tak, on to taky prohlásil, že to byl politický atentát. Jak vidíte vývoj, bylo to načasované před evropskými volbami, kde měli rakouští svobodní docela dobrou šanci jako součástí té frakce Marine Le Pen, Okamury a Herta Wilderse. Jak vidíte vy ten eventuální volební výsledek svobodných v těch eurovolbách v pátek a v sobotu? Já si myslím, že to nemusí moc ten výsledek voleb ovlivnit. Pro mě to bude zajímavé z hlediska nějakého posouzení expertního, do jaké míry jsou Rakušané manipulovatelní. Teď se ukáže, do jaké míry už prokoukli tu globální hru a do jaké ještě ne. Co mě zarazilo, to je moje další otázka, namísto toho, kdyby chtěl kancléř Kurz zachovat stávající koalici, tak se může dohadovat, vyměnit pouze svého vicekancléře a dosadit tam někoho jiného, konec konců dělalo se to i u nás takhle podobně. A tady ne, jak to vidíte z tohoto hlediska, pane docente? Proč to neudělal? Proč hned předčasné volby? On se domnívá patrně, že předčasné volby mu pomůžou, že si polepší svoji pozici. Určitě to bylo připravováno s určitým informačním zázemím, protože to bylo také načasováno, ale může to dopadnout tak, že naopak si rakouští lidovci poškodí. To se dá těžko odhadnout a k tomu bychom museli mít přístup k určitým výzkumům, ke kterým přístup nemáme, abychom to řekli jednoznačně. Ano, já se teda domnívám a zároveň bude mě zajímat váš názor. Rakouská politika v koalici Lidová strana Rakouská a svobodní byla docela skeptická k tomu, co se děje v Evropské unii, ne k těm jejím zákazům a jiným příkazům a všechno. A domnívám se, že to bylo právě zásluhou svobodných v koaliční vládě. Například teď nedávno před tímhletím objevením se před tou aférou, tak rakouský parlament přijal zákaz nošení šátků na rakouských školách. Nemyslíte si, že právě ten tlak těch muslimských organizací, které jsou v Rakousku, přiměl Kurze k tomu, aby tak razantně zrušil koalici? Já si nemyslím, že tam byl nějaký vliv tlaku muslimské komunity. Ta sama, podobně jako ISIS, je produktem spíše globálně působících sil, které ISIS vyrobili, účelově použili, které z části muslimských komunit manipulují a je to jenom hra na určitou kartu, nikoliv, že by původ byl v samotných muslimských komunitách a že by muslimské komunity měly takovouto sílu. Oni tam mají, ty komunity v Rakousku, a tam jsem četl, že všechny ty komunity se proti tomu zákazu nošení těch šátků ostře ozvali. No tak samozřejmě je to sáhnutí na jejich kulturní tradice a byla to taková záminka, aby se ozvali, ale i tak ty komunity zdaleka nemají takový vliv a nemají ani takový vliv z hlediska výsledku voleb. To je opravdu to, co udělali lidovci, je produktem
spíše hry části toho Deep Stateu, který má většinu euroreprezentace, ty hlavní osoby Merkel a Macrona pod kontrolou, a vidí teďka, že narůstá ten odpor vůči té reprezentaci, která je na tom Deep State, nebo jak já říkám, na tom jádru současné globální moci závislá, a je to snaha prostě nějakým způsobem si zase tu slouhovskou bázi v té Evropě posílit, a to je, takhle bych četl tu hru. Teď v sobotu 18. byla poslední velká akce té ENF frakce, to znamená těch té frakce prosazujících národní suverénní státy v rámci EU, Marine Le Pen a Matteo Salviniho a dalších. A oni z toho asi mají strach. Jak vidíte vy jako analytik možnost úspěchu těchto národnostních stran? Konec konců už proběhlo jednání Salvini-Orbán s tím, že Orbánovi poslanci, europoslanci, by odešli z té lidovecké frakce a přešli do toho ENF, tedy do těch národoveckých. Jak vidíte vůbec vy možnost úspěchu ve volbách těch národoveckých vlasteneckých stran? Mají šanci získat významnější podíl? No tak významnější než doposud, s velmi vysokou mírou pravděpodobnosti. Ty eurovolby budou znamenat zase určitý posun k těm silám, které se snaží dělat politiku nezávislou na jádru současné globální moci. Jak se to podaří, uvidíme. Ta očekávání jsou poměrně velká, ale nemusí zase v reálu to tak dopadnout, protože na poslední chvíli se může podařit některé volby zmanipulovat, tak jak jsme to viděli v Rakousku. Tam hlavní problém těchto sil, těch sil, které bojí za identitu, v našem případě třeba jsou to ty síly, které bojují za emancipované postavení v rámci Evropské unie, tak je to, že nemají kvalifikovaný program. Nemají program, který by vycházel z analýzy příčin současných problémů, z pochopení přelomového charakteru současné doby, z jasně sformulované, srozumitelné a realizovatelné dlouhodobé vize. To je ten nedostatek, který dělá ty úspěchy částečnými a v řadě případů dočasnými. Bez hlubokého pochopení toho, o co jde, se těžko podaří postoupit vpřed. Já mám takový dojem, že oni tu dlouhodobou vizi tam už nastínili několikrát. To znamená, oni to neudělali step by step, tedy krok za krokem, ale ta dlouhodobá vize je vrátit Evropskou unii před Lisabonskou smlouvu, která teda Evropskou unii ty ostatní členské státy vrhla přímo do područí především Německa a teďka podle té smlouvy i Francie. A to oni tam prosazují, aby to byly suverénní národní státy, kdyby ta Evropská unie nezasahovala do vnitřního chodu těch jednotlivých států. Já si myslím, že to je dlouhodobý plán a že to je plán, který by mohl obsáhnout touhu všech lidí v Evropě, nemyslíte? Určitě nemyslím, že tomu je tak. Je to jenom určitá deklarace, která není zasazena do konkrétního vývojového historického kontextu, která nechápe, jak jsem říkal, přelomový charakter současné doby. Nechápe to, proč a jak problémy vznikly. Nechápe to, jaký zásadní problém celá civilizace řeší v současné době. O jakou změnu ve vývoji společnosti, včetně ekonomického růstu, který by ten ekonomický růst měl udělat na jedné straně dynamickým a na druhé straně udržitelným, aby jej udělal. To všechno je jenom
takové intuitivní cítění, intuitivní reakce na něco a deklarace nějakých postojů, což samozřejmě je lepší než nic, ale nemá to nic společného s pochopením doby, které by se potom stalo součástí stylu myšlení těch, kteří chtějí něco v Evropě a ve světě změnit. Ano, vy hovoříte o tom, že tam chybí taková hluboká analýza příčin vzniku současného a řešení vzniku. Ale pane docente, nemyslíte si, že pokud by s takovými analýzama vylezly tyto strany, takže maximální počet těch posluchačů nebo řekněme voličů nebo příznivců, tak by je to příliš nezajímalo, protože by tomu moc nerozuměli. Každá politická strana přeci od nepaměti se snaží při tom volebním boji dávat jasné, stručné a deklarativní v podstatě požadavky to, nebo závazky to, co by chtěli plnit. Ano, to je hra na politiku, ale není to skutečná politika. Je to to, co může mít jenom polovičaté a dočasné výsledky a dokud se některá ze stran nebo některé ze stran neopřou o trpělivý tlak na voličskou, ale nejenom na občanskou veřejnost, aby ji vtáhli do chápání toho, o co jde, tak se nic dopředu neposune prostě bez toho, aby lidé věděli, o co jde, co mají dělat, tak budou vždycky za prvé naletí podvodníkům, za druhé část politických reprezentací zklame, část se podaří zlikvidovat buď po dobrým, tak jako likvidovali kandidáta na francouzského prezidenta, tak jako teďka likvidovali Svobodné v Rakousku, anebo po zlém, tak jako třeba likvidovali Jirku Svobodu. Takže ten, kdo si myslí, že bez toho, aby skutečně široká občanská základna měla vůli chápat, o co jde, já vím, že to je ta nejtěžší cesta, tak se stejně nic neposune dopředu. My nevíme, já teda osobně nevím o tom, jestli se oni, to souručenství nebo tyhle ty strany, jestli se na nějaké takové analýze nepracuje, to nevíme, protože tam vevnitř nejsme. Nicméně mám takový dojem, když jsem viděl záznamy z televizi nebo na videích na internetu z toho Milána, tak tam to náměstí bylo plné. To znamená, že Matteo Salvini má 34% podporu obyvatel podle výzkumu v Itálii a Marine Le Pen 32%. Takže ta... No to je výborné, říkám, to jsou dočasné úspěchy, ale podívejte se, jaká očekávání se vkládala do hnutí žlutých vest. Ty už půl roku téměř fungují a jsou spíše ve slepé uličce. Prostě tou mocí a řekl bych prohnilou mocí, protože Macron rozhodně není, teď jsem byl účasten to, jak se odhalovala socha Mitterrandovi. Samozřejmě Macron nesahá Mitterrandovi ani po kotníky. A přesto tu moc s oporou i těch vazeb na ty globální síly drží. A já jsem od počátku pozorňoval, že prostě jenom hnutí, které demonstruje, ale nemá jasný, srozumitelný, kvalifikovaný program, přetavený do podoby konkrétních reform toho, o co jde, tak prostě nemá šanci v současném světě. Asi to bude ještě dlouho trvat, než to lidé dostatečně pochopí, ale jim to potřeba od počátku říkat a také připravit na to, že ta řešení budou polovičatá, čili budou nespokojeni, bude hodně zklamání, ale žádná hurá akce Evropu nezachrání. No, u těch žlutých vest, to je pravda, to jste říkal a měl jste pravdu, protože oni se v podstatě ani nevyprofilovali jako politické hnutí nebo politický subjekt. Oni se tomu brání, říkají, že to je jenom společnost lidí nesouhlasících s politikou vlády Francie a především prezidenta. Ale vy jste taky předpovídal, že to bude ztrácet sílu a ono se to tak děje už teď. Ty masové demonstrace tam nejsou, i když klobouk dolů před těmi, kteří tam takovou dobu vydrží chodit.
ale výsledky to nepřináší. No, přineslo to, on slíbil, že to zmírní ty daňové reformy, že udělá ještě další ústupky, ale ten hlavní požadavek, aby podal demisi, tak ten samozřejmě na ten on kašle, to máte pravdu. No, vy jste říkal, že možná někdo potajmu na nějakém programu dělá. To je také nesmysl. Jakýkoliv ten program, tak jak já si ho představuju, čili identifikování jak příčin, tak obsahu toho, v čem ten vývoj se musí změnit, aby byl dlouhodobě udržitelný a aby také se vytlačily ty síly, které vlastně rozbujely na tom nezdravém základě, na základě nezdravé ekonomiky a nezdravého charakteru ekonomického růstu, tak na tom se nemůže pracovat v nějakém úzkém kruhu. Na tom lze pracovat jedině v přímém kontaktu s veřejností, kdy se určitý typ lidí, kteří začnou chápat, že jinak to nepůjde, tak se začnou komunikovat, začnou se spojovat, prosadí se to svou vahou i v té akademické obci, která je nezbytná. Nemůže se tady dělat na programu tak, jak se dělá bez skutečně kvalifikované akademické obce. Jen si vzpomeňte třeba, jak když se řešily ty otázky v sociální demokracii, která by měla mít nejblíže ke spolupráci s akademickou obcí, jak arogantně to vedení sociální demokracie reagovalo na dopis akademiku a poslal je v podstatě do háje. Že? A takhle se nedá dělat politika rozumná. Tak my si o tom tady můžeme říkat, můžeme to interpretovat nebo posílat těm jednotlivým stranám, ale to je asi tak všechno, oni na to musí přijít sami, nemyslíte, pane docente? No, lidé na to musí přijít a začít podporovat ti, kteří jsou schopni tu změnu i v tom myšlení reprezentovat. Já uvedu konkrétní příklad. Na přelomu minulého a tohoto týdne kádrová náhrada za Martina Potučka, který vedl předtím tu penzijní komisi, paní Nerudová, Dagmar, myslím, že abych nepopletl její jméno. Jinak fantastická ženská, že jo? Podařilo se jí vytvořit poměrně dobrý tým na, že se jmenuje Ekonomická podnikatelská fakulta na Mendelově univerzitě v Brně, navíc v Brně, ke kterému já mám blízko. Tak dá tři rozhovory a tam neustále říká, že jsou dvě možnosti. Buď to vytvoříme motivační systém, který umožní, aby ti, kteří mají možnost, pracovali déle než těch 65 let a měli z toho výhody, tak jako je budou mít i ostatní, a nebo paušálně prodloužíme dobu odchodu do důchodu. To jsou skutečně dvě varianty. Když paušálně prodloužíte dobu odchodu do důchodu, tak už nemůžete potom, nemáte prostor pro tu individuální stimulaci a motivaci. Přitom je jasné, že paušální prodloužení doby odchodu do důchodu, to je ruská cesta, kterou jsme u nás kritizovali, že je to nesmysl, protože to se všechno překlopí do tam se nic neušetří. Zatímco kdyby se podařilo vytvořit dostatečné motivační prostředí, kde by se lidem, kteří mohou dělat déle, vyplatilo dělat déle a tak, aby je ta práce třeba i zajímavala, bavila, aby se tady tato otázka řešila jako dlouhodobá strategická změna, tak je ten problém řešitelný. Ale neustále se vrací různé, až bych řekl, zhovadilé návrhy, místo aby se šlo touto cestou. A vůbec se nekonzultuje s odbornou obcí, která je kompetentní a vybavena těmito řešeními, tak aby to mohlo projít. Někdy to dochází až k tomu, že ta politika přebírá naprosto diletantské postoje z toho, co se kde někde vytvoří. To v tom já vidím určité riziko vývoje u nás a hlavně velkou rezervu toho, jak ty věci mění k lepšímu. Tak něco, ona o tom něco hovořila, myslím, že paní ministryně financí Schillerová, která, nevím, jestli to byla ona nebo jiná ministryně, která říkala, že budou muset naučit i důchodce jít do práce. Není to možná něco v tom smyslu, co vy říkáte, dát jim příležitost těm důchodcům, kteří chtějí, teda mohou, aby mohli pracovat i dál? Ano, ano, to říkala právě ta paní Nerudová. Já si myslím, ale že to tak není, přece naučit důchodce
chodit do práce, jakože jim řekneme, tak budeš dostávat tak malý důchod, že aby ses uživil, tak budeš muset jít lepit pytlíky nebo stříhat trávník. Tady jde přece o celou koncepci zaměstnanosti, o to, aby lidé byli od raného věku gramotní v pochopení toho, že ten profesní život to je běh na dlouhou trať, že zde je potřeba počítat s různými i výraznými změnami, na ty je potřeba se připravit kvalifikačně i zkušenostně, najít cestu k tomu, aby lidé ve vyšším věku se uplatnili tak, aby především zhodnotili své zkušenosti, které jsou v nejrůznějších, ať už se staví domy a nebo vymýšlejí stroje, tak jsou ty zkušenosti nesmírně cenné. Já sám v tom našem týmu u nás na univerzitě mám několik lidí starších a to je obrovský cenný zdroj zkušeností, protože také ta možnost porovnat to vidění, které je obohaceno tou zkušeností, tak je nesmírně přínosná. To bych chtělo připravit takovou komplexní strategii a ta by měla stát potom na další věci. V každé sféře přece největší výkon podává člověk ne, když je sám voják v poli, ale když je členem týmu. A v tom týmu právě ta mezigenerační spolupráce je zárukou i stabilitou takových týmů. Tady jsou všude obrovsky nevyužité možnosti, ale to, že se hledá jenom krátká, účelová, diletantská řešení, tak potom využím těchto možností. No jo, ale to je přesně ono, o čem se tady hovoří už řadu let, že je potřeba udělat důchodová reforma a přitom se o tom jenom hovoří, a vymýšlejí se různé třetí pilíře a já nevím, co ještě. A všechno to bylo zatím zaměřené na to, aby si ty lidé platili. To znamená připravit ty lidi, kteří většinou nemají tolik peněz, ještě o peníze, aby si šetřili na důchody, když poctivě celý život pracují. Takže tam by se mělo být na tu důchodovou reformu, tedy podle vašich slov úplně opačně. No úplně opačně, tak nejlepší zajištění do penze je vybrat si takovou profesní dráhu, abych při postupném rozvolňování mohl se co nejdéle výdělečně uplatňovat. Není bezpečnějšího nic, žádná komodita, žádné úsporové aktivum není bezpečnější než i touhle cestou. A pokud člověka baví jako ta jeho profesní angažovanost, no tak nic lepšího si nemůže přát. Má pocit důstojnosti, má kolem sebe množství společenských kontaktů, které odchodem byť i třeba na zahrádku, tak do značné míry také ztrácí společenskou vážnost. Takže tady je obrovský prostor. A pokud se týká toho, ne třetího pilíře, to bude také problém, ale hlavně toho druhého pilíře, který jsme naštěstí včas zrušili, tak to byl od počátku. Já to vždycky zdůrazňuji a stačí se podívat na dnešní zprávu, která vyhodnocuje, jak v tom třetím pilíři pracovaly jednotlivé penzijní fondy. To byla od počátku ten druhý pilíř, snaha vytvořit z naší země skládku toxických finančních aktiv, tak jak se to podařilo v některých zemích, třeba v Pobaltí, v Polsku, částečně i na Slovensku. To od počátku bylo na zemi současných a očekávaných turbulencích na finančních trzích, aby do těch fondů byl navezen ten největší finanční sajrajt celého světa, a ono by to perspektivně potom i naši zemi mohlo výrazně destabilizovat nebo zpomalit. Naštěstí k tomu nedošlo. Když se podíváte, tak všechny fondy, žádný z nich neporazil inflaci. Jak je to možné, když bankovníci berou takové platy? Jak je možné, že nikdo neporazil inflaci, když tvrdili, že bude 7% zhodnocení oproti inflaci? Já vidím Švejnara, jak to říká celému národu. Asi je na tom něco divného. Asi jo, já jsem byl taky rád, že se ten druhý pilíř nakonec podařilo zrušit. Ale zeptám se vás, pane docente, hovoříme o profesích, které využívají především duševní vlastnictví lidí. Ale jak to udělat u dělníků, u pracujících? Přeci, když člověk dneska odchází a postupem času až do 65 let, tak umíte si představit, že by třeba člověk nad 65 let dělal zedníka?
tam už ty síly, no, fyzické síly se samozřejmě, že si to vedu představit. Já jsem velmi rád sledoval, že několikrát vždycky, když ho dávali seriál, jak se to jmenovalo, Sňatky z rozumu a pokračování těch Sňatků z rozumu. Pamatujete si ho, že jo, s Valoutovým, ano. Skvěle zahraným kapitalistou. Pamatujeme si, ano, že? Ano, pamatujeme, pamatujeme, ano. Tak a tam přece, tady přijde, tak nejdřív podává cihly nebo je jenom nosí, pak je může klást jednu na druhou, pak je tam někdo, kdo to celé řídí, ale vždycky na každé takové stavbě, aby nespadla, aby se tam nekradlo, aby se něco nevošulilo, co se vošulit nemůže, aby když se vyskytne něco, nějaký zapeklitý problém, to se při každé stavbě vyskytne, tak vždycky tam byli starší, zkušenější lidé, to je i v tom seriálu ukázáno. V každé profesi má ta profesně nabitá zkušenost obrovský význam. Takže zedník, to byl ten příklad, který jste uvedl vy sám, je zrovna ta profese, kde to takhle normálně běžně funguje. Funguje to ve většině firem, že právě ti starší a zkušenější jsou zárukou toho, aby se ta firma různým způsobem netunelovala, aby management nevedl poziční boje místo toho, aby tu firmu inovačně řídil vpřed, aby tam fungovaly tvůrčí týmy, kde pro mě je vždycky takovým impozantním příkladem tvůrčího týmu, tým, který vytvořil po celý svůj dlouhý život Armin Delon a který funguje v Brně dodnes a dodnes produkuje špičkové elektronkové mikroskopy a na ně navazující techniku. To je podle mě naprosto přirozené a tady jsou největší rezervy. Ano, pokud by ti opravdu zkušení ti mistři takový, tak pokud by byli zaměstnáváni v těm vyšším věku na těchto místech, tak to bych dokázal pochopit. Ale pane docente, myslíte si, že by bylo tolik prostoru, aby se všichni ti, dejme tomu 68-letí pracovníci ve stavebnictví, dostávali na tyto funkce? Vždyť těch funkcí zase není tolik takových těch polírů nebo těch lidí, kteří by předávali zkušenosti. Já si spíš myslím, že těch skutečných machrů je velký deficit. Teďka jsem nerozuměl ještě jednou. No ne, že jich není nedostat. No, že těch skutečných machrů, těch starých machrů, těch, co umí, těch, co rozumí branži, že je spíš obrovský nedostatek. Ano, protože... A je to proto, že v mnoha případech ti zodpovědní lidé a tak dále, tak byli i vytlačováni z toho profesního zařazení, protože ano, se ti, i ti, kteří vykonávali coby manažeři správcovské role v těch firmách, jich snažili zbavit, aby si mohli mezi sebou rozdávat ty finanční prostředky a podobně. Tady nás čekají ty hlavní boje, ty hlavní změny, ale právě proto je potřeba mít tu jasnou dlouhodobou vizi, ale tu realistickou a tu, která ukazuje, jak se konec konců ta vize prosazuje na každém pracovišti. A na druhou stranu se podívejte, jak se kompletně zničilo učňovské školství, které dřív produkovalo právě ty lidi, kteří se mohli v tom starším věku stát těmi řemeslníky machry, kteří opravdu uměli a znali. Já jsem dokonce nedávno četl, jsou dva kandidáti, byli tehdy, já nevím, jak to dopadlo, na nového rektora Univerzity Karlovy a oba dva se v debatě v televizi shodli na tom, že by se mělo zrušit kompletně učňovské školství a měli by se všem lidem dát možnost získat střední vzdělání a maturitu. Ale kdo potom bude pracovat? Kde se budou brát tito machři? Já to vidím i tady v běžném životě. Dneska, když, pane docente, chcete sehnat opravdu odborníka, řemeslníka, machra, tak to, abyste lupou hledal, a jsou ty lidé, jsou velice dobře zaplacení a jejich málo, máte pravdu. Ale když i tito kandidáti na rektora chtějí totálně zrušit učňovské školství, tak kde je budeme brát, ty machry? No, já nevím, jestli tam náhodou nedošlo k určitému nedorozumění. Já bych rozhodně také podpořil to, že dokud je člověk mladý, tak by si měl
udělat nějaký ukončený základ na úrovni středoškolského vzdělání. To by většina měla dotknout, byť i byla v učňáku, když to přece bylo už za minulého režimu, že byly učňáky z maturity, ano. To je, jako myslím, velmi solidní kombinace. Ale dneska ten tlak na učňáky je, dneska ty učňáky znovu ožívají, dneska kdo je schopen vést kvalitní učňák, tak je schopen i soukromý, tak je schopen vydělat i poměrně slušné peníze, skoro takové, jaké se dají vydělat, když někdo pro pasťák pro nezbedné děti z bohatlíku, když to řeknu takhle. Takže dneska se nám ty učňáky trochu vracejí, ty škody tam byly napáchány obrovské a teď je potřeba spíše říct si, jakou tu základní kvalitu. Já řeknu proč, protože i sebezručnější řemeslník může pocítit potřebu odborného vzestupu, prostě udělat si nějaký vyšší vzdělání, udělat, zapracovat sám na sobě. To podle mě patří do scénáře i člověka, kterého baví manuální práce, kterého baví řemeslo, kterého baví dělat věci ve svém oboru, tak stejně tak je dobré, aby měl nějaký ten základ, který mu vždycky umožňuje ten upgrade jeho schopnosti na úrovni toho všeobecného poznání. A to je potřeba vhodně doplnit. Já tady mám učitelku právě z učňáků, paní Ivanu Kanigemovou, a ta je jedna z mála, která se o to, co vy říkáte, snaží, a ten učňák je právě ukončen maturitou. Takže nechápu, proč se tady hovořilo o tom, že by se učňáky měly úplně zrušit, protože dneska zkuste si najít nějakého dobrého řemeslníka, znovu to opakuju, to je unikum. A my jsme scháněli a bylo to téměř nemožné, protože ti lidé ubývají, ti mladí to neumí a ti starší, ti si to nechají sakra zaplatit. No přesně tak, a kromě toho, já si myslím, že manuální zručnost, která může mít někdy podobu takového toho výtvarného fortelu, přece vůbec není v rozporu se zvládnutím té základní všeobecné racionální kultury, kterou nějak chápeme jako ukončené středoškolské vzdělání. Čili to nejsou alternativy. Tady jde o to, kde bude větší důraz na to dlouhodobé vzdělávání, třeba i potom to vyšší až doktorské studium, které mimo jiné také u nás není nejlépe postaveno, a kde je to jenom doplněk toho, že člověk vidí svoji realizaci v práci, která ho baví. To by měl mít člověk možnost co nejširšího výběru, ale také by měl možnost během života tu svoji volbu, potom ty akcenty mezi tou zručností a mezi tím racionálním vzděláním, tak by je měl sám mít možnost ovlivňovat, že když pocítí potřebu, jak už jsem říkal, toho upgradeu, a člověk by měl několikrát za život pocítit potřebu takového doplnění si těchto vzdělání, tak aby měl možnost a aby ji měl i lehko dostupnou. Pane docente, to jsou krásná slova, ale podívejme se na úroveň našeho školství. Jak můžeme vychovávat ve školách chytré lidi, když nám tady nařídili inkluzi a podle kantorů ta inkluze je neštěstí pro školy, protože tam v podstatě nastávají neřešitelné situace. Ti schopní žáci základních škol, tak ti by šli daleko rychleji, ale ti inkluzivní, tak těm to trvá pomalu. A teď tam ty učitelé, a mám to od nich, od těch učitelů samotných, jsou v podstatě na rozcestí. Buď se vykašlat na jednu nebo na druhou skupinu. Ale já si myslím, že rušení speciálních škol, které nám záviděli ve světě, jak bylo propracované, jak tam byli odborníci se speciálním pedagogickým vzděláním, takže to byl nesmysl nařízení právě těma globálníma mocnostma ovládajícími Evropskou komisi, aby tady ty evropské národy blbly a hloupli. Tak co říkáte na inkluzi? Já si myslím také, že ty programy takzvané inkluze, protože ona to nebyla inkluze tam, kde to bylo i poctivě míněno, tak to často byla frustrace právě těch
děti, které měly určitý problémy, tím začleněním do těch skupin nebyly vůbec motivovány k nějaké snaze dohnat to své okolí, ale byly přímo frustrovány a vedlo to ještě k horší situaci. Tak byla od počátku blbost, ale tam bych i s vámi souhlasil, že podle mě to byl záměr. Jeden ze způsobů, jak naši starou dobrou Evropu, ty její hodnoty, které tady vznikaly od toho antického Řecka, protože to je přece unikátní, jak tehdy se to lidské myšlení a kam až se pozvedlo, tak a na tom vyrostla zejména ta evropská civilizace, ten novověké osvícenství a racionalismus, všechna ta věda, fyzika, chemie, tak ta nenavazuje přece na křesťanství, které je také významné a také uchovává určité hodnoty, ale to, čím Evropa je Evropou, tak bylo výsledkem toho, co navazovalo zejména na antické Řecko, tak že dneska je snaha to vykořenit tak, aby ta Evropa ztratila ten a tím i svět ztratil ten nejcennější základ, který má prostě racionální kulturu opřenou navíc u nás v Evropě i o solidní etické základy. Navíc já jsem se koukal do statistik a zjistil jsem, že největší procent, přes 80% nositelů Nobelových cen, tak byli buď Evropané, anebo Američané, ale jenom asi 2,5% tam bylo třeba islámských vědců. Čím to je, že ten islám neprodukuje takový počet těch chytrých lidí, jako třeba teďka v poslední době Asie tam hodně jde nahoru. Tak čím to tedy je? Ta Evropa tam byla úplně jasně dominantní. Proto se asi musela takhle přistříhnout jí křidílka, aby tady nebylo moc chytrých lidí. Nemyslíte si, že to je úmysl? No, já se domnívám, že Evropa je vystavena tlaku na zničení a proto, aby právě ty hodnoty, se kterými je ta Evropa spjatá, aby nehráli v tom světě, a teď se vrátím zase k tomu, co já nazývám tím jádrem současné globální moci, které je tou nejperverznější formou deep stateu, kterou Spojené státy ve své historii zaznamenaly. Takže to tak je, na tom není nic konspiračního, každý člověk podívá, jak probíhá v podstatě hybridní občanská válka ve Spojených státech, co si tam vůbec dovolují proti prezidentovi, jak dopadlo vyšetřování a že z toho nebyli, že se ukázalo, že to bylo vlastně protiprezidentské spiknutí. Tak to není nic konspiračního. Prostě v Americe asi patrně v důsledku toho, že tam vznikla po rozpadu bipolárního světa ta moc naprosto nekontrolovatelná po určitou dobu, tak tam vybujelo něco, co dneska ohrožuje civilizaci nesmírně nebezpečnými aktivitami. A jednou z nich je i ta snaha prostě likvidovat ty hodnoty, a že to prosazení takové blbosti, jako je inkluze a likvidace školství jako takového, masifikace školství třeba, ke které došlo, také něco neuvěřitelného. A je potřeba se tomu bránit právě, a teďka není jiná cesta, než se vrátit k té racionální kultuře a tu hájit, to, aby si každý člověk uvědomil, že bez toho, že on začne přemýšlet, že si začne sdělovat názory na to, co se děje, že se poučí z názoru druhých, že bude sledovat dění, že si bude doplňovat průběžně vzdělání, tak bez toho k žádné změně asi nedojde. A na druhou stranu, svět se řídí podle politiků. A co říkáte na toho radního z Jesenice, který na svém Facebooku napsal ten šílený článek o tom, že je potřeba podříznout prezidenta Zemana, a byl to radní z ODS, a on, než to stáhnul, tak to zezadu ještě potom obhajoval. Tak co říkáte na tuhle tu věc? Tady na jedné straně ODS, já jsem zvědavej teda, jak se zachová ODS, co myslíte, jak se zachová?
v rámci toho, že vyhodili Václava Klause mladšího, protože jim nešel pod fousy, nehlásal to, co oni chtěli, aby říkal, že měl vlastní rozum. Tak co udělají podle vás teď? No já to považuji za naprostou perverzi a ta jednání ODSky mělo být mnohem razantnější, to mělo už být dávno vyřešeno, protože to je navíc, tam je opravdu podezření ze spáchání trestného činu, to je a přes internet je tam vždycky ta pomlčka, že to je zvlášť nebezpečným způsobem, takže to je přes internet, tady už měli dávno konat orgány činné v trestním řízení, ODSka už měla dávno konat a do té doby bych vždycky v jakékoliv diskuzi s ODS řekl, to si vyřešte, na to jste mě, dokud do té doby vůbec nemá smysl se s tou stranou bavit, na to živolit, to je absolutní selhání a dovedete si představit, že kdyby se to něco podobného stalo za Havla, jak by řádila Česká televize, no, to by jak by se hledalo spiknutí, jak by se hledali lidi, kteří vůbec vyvolali takovou atmosféru, že k tomu mohlo dojít. No ono by k tomu nemohlo dojít, protože na té straně lidí, kteří se snaží přece jenom aspoň trochu chápat, do co jde, tak k takovému hlváctví nikdy nedošlo. To je něco, co přesahuje všechny meze a to není tak, že by ten člověk náhodou pronikl, penetroval řady ODS. Ono něco podobného říkají i představitelé ODS, byť tam chybí ten konec a tato výzva, ale teď oni se zastávají takových věcí, že pokud se týká útoku na prezidenta, že to jenom, toto bylo jenom logickým vyústěním. Ale já uvedu ještě jeden příklad, když se blíží eurovolby. Lídrem do eurovoleb za lidovou stranu, která by se očekávalo, že přece jenom díky tomu, že se hlásí právě k tomu křesťanskému odkazu, který je spojen s tím etickým základem Evropy, tak je pan současný europoslanec Pavel Svoboda. Já se divím lidovcům, že ho mohli dát eurolídrem a že ho vůbec dali na kandidátku. Přece my v europarlamentu tvoříme určitou českou frakci a měli bychom zachovávat i nějakou vzájemnou solidaritu mezi sebou, ale pan Pavel Svoboda, ten byl první, když došlo k tomu velmi pochybnému obvinění europoslance Ransdorfa ve Švýcarsku, které se ukázalo, že je liché, které se ukázalo, že to bylo spíš nahráno, kdy on sám se ničeho nedopustil, tak pan europoslanec Svoboda, místo aby řekl, vyšetřeme to, nějakým způsobem požadoval, aby se celá věc objasnila, tak on jako první řekl, že nám poslanec Ransdorf udělal ostudu, kterou budeme ještě po mnoha leta, za kterou bude trpět celá země. No jak vůbec tenhle člověk, a do dneška se neomluvil pochopitelně, jak může vůbec takový člověk vést stranu, která má nějaké etické principy, nebo která je s nimi spojována, jak ji může vést do voleb? Není to úplně absurdní, není to něco podobného jako tahle kauza, ale tentokrát se jedná přímo o lídra kandidátky. Takže já jsem si už udělal pro sebe závěr, že ti, kteří nejvíc bojují za lidská práva, že jsou to ve skutečnosti největší gauneři. Ano, je to tak. A já se vrátím k té ODSce. Vy říkáte, že ten člověk, ten Lang, že se tam neobjevil jako Deus ex machina, ale že tam byl dál. A co říkáte na neustálé veřejné vystupování člena ODS a starosty Řepory, pana Pavla Novotného? Vždyť to je něco, že nad čím se normálnímu člověku zvedá žaludek a nic se neděje. Ani jednou jsem neslyšel, že by ho ODS, pan Fiala a vedení ODS, tedy Petr Fiala, aby jsme byli přesní, že by ho nějakým způsobem v podstatě okřikli. Teď tenhle ten člověk na Facebooku, pane docente, určitě se to viděl, řekl, že by mu vůbec nevadilo, kdyby polovina národa vychcípala a nahradila se černochama z Afriky. No tak ať jenom tak pokračuje. To myslím si, že dělá užitečnou práci. No jistě. Ukazuje, jaká ODS skutečně je. No, co k tomu jiného dodat? No právě. Já jsem čekal, že se proti tomu nějak ODS vymezí, ale oni jsou ticho. Asi se jim to líbí. Paní Němcová, pan Fiala mají jiné starosti, jiné nepřátelé. No paní Němcová, to samé.
to je taky neštěstí. No, jinak, další taková věc, která by mě zajímala váš názor. A to je, co říkáte tomu, jak se teď před volbami i u nás v České republice, nejenom v Rakousku, ale jak se před volbami útočí na vlastenecké strany. Já jsem neviděl útoky, žádné útoky na ANO. Neviděl jsem útoky na jiné strany, ale na ty vlastence, na ty vlastenecké strany. Oni teda mají kromě SPD minimální šanci, aspoň tak to vidím já, ale to je neustále útočení a dneska, a to mě zaráží a to se ptám vás, pane docente, dneska je pojem vlastenectví, tak je to spíše jako pejorativum, jako nadávka. Tak já nevím jak, kde, já si myslím, že nebo všichni moji známí pojem vlastenectví považují jako eticky pozitivní výraz. Já si nemyslím, že by ty útoky u nás byly nějak silné. To spíš si lze povšimnout, že se nakonec mezi sebou nejvíc válčí ti, kteří mezi ty vlastence patří, takže ano, tady je tento problém. Vy jste správně řekl, že kromě SPD a možná tu KSČM také můžeme považovat za vlasteneckou stranu, tak ty ostatní strany mají velmi, velmi malou pravděpodobnost. Některé i nepokrytě přiznávají, že do těch eurovoleb šli právě proto, že tam je ta hranice výplaty příspěvku 1%, což já se domnívám, že je dost velký parazitismus a doufám, že voliči, ty, kteří šli jenom s tímto kalkulem, takže určitým způsobem potrestají, protože škoda hlasu. A naopak každý hlas právě těch vlasteneckých sil, i když třeba jsou proti tomu, abychom zůstali v Evropské unii, tak je potřeba, aby šli k volbám, protože ty volby mají obrovský význam, jednak protože v politice vákuum neexistuje, jednak protože ta otázka vystoupit, nevystoupit z EU, to je taková úplně v abstraktní rovině nic neříkající, protože tady bude v nejbližších letech velmi tvrdý boj, jak já tomu říkám, to bude boj srovnatelný s bojem o investituru v tom 11. století, boj opozice, protože ten současný způsob té centralizace pokračující Evropské unie, odtržené naprosto od reality, není udržitelný. Tady se to začne tříštit, ať se bude dít cokoliv, ať se budou dělat jakékoliv provokace a vytahovat cokoliv, co kde kdo natočil, nebo co kde kdo vyhrabal, tak nakonec stejně dojde k přeskupování státu a politických struktur. A v tomto boji se nikdy prostor nevyklízí. Takže tady prostě volit strany jenom proto, že někdo dostane peníze, to rozhodně ne. Tady má smysl volit ty strany, které mají reálnou šanci se dostat do Evropského parlamentu a které budou co nejméně škodit, když to takhle řeknu, protože všimněte se, jak ono před těmi evropskými volbami došlo k takové zajímavé věci. Několik stran, některé, do kterých by se to neřeklo, se snaží nacpat na tu malou parketu, jak já tomu říkám, toho globálního sloupství. Prostě slouží těm největším lumpárnám, i kdyby to mělo tu Evropu stát, tu vytouženou válku s Ruskem. Hmm. Tam se nacpala ODS, tam se nacpali Piráti, kteří se jako strana zhroutili, prostě strana, která měla reprezentovat určitý étos mládí, určitou samostatné rozhodování, tak se stala jedním z největších slohů toho globálního zla. Samozřejmě Topka, STAN a lidovci tam už byli více či méně zaháčkováni a novně k ním přišla Petřičkovská sociální demokracie, která se dostala hluboko pod úroveň toho propadu, kdy ve své době hlasovala pro válečné úvěry, které vedly k vyvolání první světové války. Tak to jsou ty strany, které tam budou na té parketě globálního slohovství škemrat o tu podporu, tu, která je schopná manipulovat společnosti ve velkém, ale já si myslím, že zase tolik hlasů nebudou mít, jo? Aby uspokojila ODS, Piráty, sociální demokraty, lidovce, Topku a STAN. Takže některé úplně vypadnou z té hry a některé spláčou nad výdělkem. Vy jste tady správně, velmi správně, asi pamatuju, když jsme se bavili krátce, pane docente, po parlamentních volbách v říjnu 2017,
tak jsme se bavili i o Pirátech a vy jste právě říkal, že dáváte Pirátům jako dost velkou šanci kvůli tomu, že tam přijde, jak se to správně nazval, étos mládí, nová krev, nové podněty. A já jsem tehdy řekl, že se obávám, že to bude jenom takový výkřik do tmy, protože jsem viděl, že se oni ani vůbec neznali, neměli vůbec žádnou strukturu, nic. A teď přesto, že oni za celou tu dobu nenavrhli, aspoň já o tom nevím, a to se o to zajímám, žádný relevantní pozměňovací zákon nebo cokoliv, aby pomohli této zemi, tak přesto mají poměrně velkou preferenční podporu, pokud to není vykalkulované a podvodné, to nevím. Jak byste to vysvětlil, že mají tu velkou podporu? No tak, jednak je to zprofanovanost těch tradičních stran i těch novějších, jednak je to opravdu neskušenost mládí, jednak je to ta obrovská manipulace. No každému mladému člověku mělo dojít, že když Piráti nenašli tu odvahu a postavit se za Assange, což je šílenost, že to neudělali, aha, tak je to prostě strana, která je nulová. Pak jim mělo dojít, že prostě Hřib se dostal pod úroveň BEM, a pokud se týká způsobu vládnutí v Praze a lumpáren, které procházejí, a spanštělosti hlavně, spanštělosti radních, to je bohužel velmi smutné a já si myslím, že ono to možná bude chvíli trvat, nevím do jaké míry se to bude už působit při těchto volbách, ale to je strana, která se rázně vydala burzíkovou cestou do politického nebytí. Ano, přesně tak. Oni si tam, jak ze začátku před těmi komunální volbami, jak vykřikovali o čestnosti, slušnosti, bez kumulace funkcí, tak si všude nacpali svý kamarádičky a dokonce jeden ten radní si požadoval telefon za 40 tisíc korun. No, že se nestydějí. Nebo i ty jejich služební cesty s milenkama a s manželkama, to si, pane docente, dovolila si to Krnáčová? Já si teď nejsem jistý, ale dovolila si to předtím? No říkám, oni spadli pod úroveň BEMA velmi rychle. Ten proces toho, že se považuje za normální to, co normální není, takové to papalášské spanštění, ten tam proběhl neuvěřitelně rychle. Já si nepamatuji, že bych se někdy s takovým fofrem v jiném případě setkal. Ano, vy jste říkal, že jdou cestou Bursika, ale Bursikovi to trvalo 4 roky a oni jsou tady v podstatě od těch voleb je rok a půl a už jsou tam. Co si myslíte, a vy jste říkal, že se dá používat jako vlastenecká strana KSČM. A co říkáte na to, že komunisti po celou dobu, po celé desetiletí si stěžovali a nadávali, že při jejich demonstrací tam přijdou bojůvky, které jim ty jejich poklidné demonstrace narušují hlukem, boucháním, zkrátka, že jim to narušují. Ale 25. dubna udělali něco naprosto stejného. Tady, když byla Marine Le Pen, bylo to na náměstí u Koně, Geert Wilders, Tomio Okamura, tak tam byli dokonce čelní kandidáti do evropských voleb, kteří tam dělali neskutečný brajgl a binec, aby narušili ten meeting, který byl řádně ohlášený a byl velmi slušně vedený. Tak a bylo to, jak jsem se dozvěděl, z velmi dobře informovaných míst, svědomím volební lídrině paní Konečné. Konec konců ta při debatě s Ivanem Davidem ve Štětí tak musela být moderátorem Petrem Burešem, mimochodem kandidátem ze 13. místa, tak musela být okřikována, aby se chovala slušně. Ta vulgarita, co tam byla, tak co říkáte na tenhle ten fakt? No tak já jsem byl sám překvapen, jak je ta sluníčkářská netolerantní frakce uvnitř KSČM silná. Prostě mě to překvapilo a je to pro KSČM velký problém. Ale to je spíš podle mě způsob indoktrinace těch jakoby vzdorovitých stran, vzdorovitých ve vztahu k té globální moci, že se jim tam
že se snadno manipulovatelní lidé, že se nakontaktují, umožní se jim setkávat, jsou tam nasazení agenti a že potom takovouto frakci vytvoří i tam, kde by se to nečekalo. No tak já bych neřekl, že 30-letý trojka kandidátky Artyom Koryagin je nasazený, to asi pochybuju, že by ho tam KSČM dalo. Ne, já jsem řekl, že někteří jsou snadno zmanipulovatelní. Ano, snadno zmanipulovatelní. A navíc, pane docente, jediný, kdo se za tenhle ten exces, a exces to byl každopádně, omluvil, tak byl člen nějakého širšího vedení a předseda nějaké regionální severočeské buňky KSČM, pan Petr Bureš, který se omluvil dopisem nejenom SPD, pořadateli akci, ale umístil ten dopis omluvný na parlamentní listy i otiskli jsme ho i my tady na našich stránkách, Petr Bureš. A já jsem, a to je moje otázka, já jsem čekal, pane docente, jak se k tomu vyjádří předseda strany. Nic. Žádná reakce, nic. Jak se na to díváte? No tak Petra Bureše jednak znám osobně a považuji ho za velmi slušného, odvážného člověka a člověka hledajícího pravdu. On se snaží vzdělávat se, komunikovat, křižmo přes politické strany, mít ten potřebný náhled. Pokud se týká Vojty Filipa, tak ten chce držet tu svoji osobní pozici, čili on tu hru na ty tři strany ve straně nějakým způsobem rozehrává. On tam má na jedné straně jak ty ortodoxy, tak ty sluníčkáře, tak pragmatiky. Snaží se své lidi, nebo ti, kteří mu dávají podporu, nebo ty, které o nich ví, že si je zaváže, dosazovat i do malých funkcíček přes různé ty místní volby a takové ty menší funkce. Tak on je typický machiavelistický politik. Hmm. Já se obávám, že ale, což nemyslím úplně pejorativně, že jo, machiavelistická politika je určitá technika, je to určitý styl práce, ale v současné době tím riskuje možná dlouhodobý osud té strany, protože ta strana je uvnitř zatížena velkými problémy. Taky bych řekl. A na druhou stranu, jak se díváte na to, že je tam určitá frakce, Restart se to jmenuje, která se snaží, je reprezentovaná Josefem Skálou, bývalým místopředsedou, také ho známe oba dva. A tak jak se díváte na to úsilí? Myslíte si, že to je vůbec reálné vrátit tu stranu zase zpátky lidem a pro lidi? No tak vznik té platformy měl minimálně jeden pozitivní efekt, že se tam začali týkat lidé, kterým není úplně lhostejné, jak se ta strana bude vyvíjet a zda přežijí ty hodnoty, které ta strana tak či onak sdílí. Ale také, co jsou to ty hodnoty, že se snaží ponořit se k hledání toho, na jaký odkaz ta strana vlastně navazuje a podobně. Takže určitý význam to má. Ta frakce Restart nebo platforma Restart podle mě zatím nepřekročila takovou úroveň diskuzního fora, ale zaplať to. Uvidíme, jak se bude situace vyvíjet a některé věci se obtížně odhadují. Jak jste správně řekl, já jsem třeba opravdu nečekal to, že dojde k takové autodestrukci Pirátů, to byl můj dost velký omyl, ale je to zase zdroj poznání, že jo, ten fakt, že k tomu došlo. Tak, pane docente, máme 20. hodinu, my si dáme 4 hodinku přestávku, zůstaňte zapnutý, já vás jenom tady stáhnu a po 4 hodince, vážení přátelé, můžete psát SMSky, anebo tentokrát i volat přímo do vysílání na telefon 731 720 756 panu docentu Valenčíkovi své otázky. Takže teď si dáme tu písničku a já vám přeju, abyste si dal dobré občerstvení, pane docente. Jo, děkuju. Tak za 4 hodinky. Je o přestávce a já volám pana docenta Valenčíka, jestli se slyšíme. Vždy připraven. Takže ještě jednou dobrý večer.
Mám tady první dotaz na vás. Dobrý večer, pánové. Vážený pane Valenčíku, před chvíli jste říkal, že lidé nechápou, o co jde. Můžete prosím velmi stručně říci, o co tedy v podstatě jde? Teorií je více. Také to nechápu. Vím jen, že je to špatně. Děkuji, Eva Stišnova. Děkuji za dotaz i za to, že je Stišnova, to je taková moje srdečnost, protože tam jsem jezdíval na víkendy a na dovolenou za babičkou, která žila na Trnci, a Tišnov znám velmi dobře, spojen s mým nejranějším dětstvím. Ale k věci, aby to nevypadalo, že utíkám. Já bych to řekl asi takto. Když se podíváme na celé dějiny do minula, tak si musíme uvědomit, že celé dějiny jsou dějinami nejrůznějších zvratů. My zrovna tak prožíváme přelomovou dobu, čili určité problémy se zauzlily, místo aby se řešili, tak jedny vyvolávají další a podobně. A teď je otázka, do jakého konceptu to vložit, jak si to představit, co se vlastně odehrává. A já jsem hluboce přesvědčen, že prožíváme období, které je srovnatelné s průmyslovou revolucí. To bylo období, kdy zemědělství už vyčerpalo svůj prostor pro další rozvoj civilizace, ať už z hlediska toho, kolik bylo schopno tehdejší zemědělství lidi uživit, ale i z hlediska třeba struktury spotřebních statků, které byl člověk schopen užívat. A najednou v rámci tehdejší společnosti na bázi řemesel vznikají první manufaktury, první stroje, první rozvinutější technologie, a během 100 let dochází k naprosto radikální proměně společnosti, což chápeme jako to, že se prosadila průmyslová revoluce obdobím nejrůznějších převratů, revolucí, poprav králů, válek, přerozdělování vlivu říši i zániku říši. Bylo to prostě to dlouhé období, které nazýváme nějak tou průmyslovou revolucí. Já se domnívám, že ty možnosti toho dalšího vývoje z hlediska průmyslové a poprůmyslové, tedy postindustriální společnosti, se už také vyčerpaly, a že teď prožíváme změnu, která je spojena s tím, že tou rozhodující oblasti inovací se stává sám člověk a ty služby, které slouží k nabývání, uchování a uplatnění jeho schopností. Že tady jde o to, aby ten člověk mnohonásobně plněji využil ty potence, které v sobě má díky právě tomu, co tyto schopnosti využít umožňuje. To znamená, co mu je umožňuje nabývat, výchova a vzdělání. Teď my vzděláváme hůř než za první republiky třeba. Jo? Podívejte se na filmy, které zesměšňují způsob výuky za první republiky, a dneska už je to pomalu nedostižný vzor, to biflování, které zdaleka nebylo takovým biflováním, jakým je dneska. Uchování schopnosti člověka formou zdravotnictví a samozřejmě i umožnění jejich uplatnění, aby prostě lidé nebyli omezováni v uplatnění svých schopností. A to je určitá změna, která bude trvat dlouho, která nebude bezkonfliktní už proto, že to nové odvětví, které já nazývám odvětvím produktivních služeb, může fungovat jedině tehdy, jestliže bude v té společnosti vysoká vertikální mobilita, tedy šance pro společenský vzestup, jestliže padnou ty majetkové bariéry toho, aby člověk mohl plně uplatnit své schopnosti. No jo, pane docente, to je opravdu pěkně řečeno, ale já mám obavy, že tohle, ta významná změna by mohla být v Evropě, a především v Evropě, možná pokud by tady byl klid. A podívejme se, ono se to vrací. Podívejte se na západní Evropu. Tam už dneska lidé, konkrétně tady máme posluchače z Německa nebo ze Švédska, tam už lidé se bojí i ve dne chodit do práce a nakupovat, aby nebyli napadáni těmi migranty, kteří nemají co dělat, takže napadají lidi. Podívejme se na to, jak ovládají už velká města ve Velké Británii.
Nemyslíte si, že to, co jste tady říkal, že se v podstatě nebude moci uskutečnit, když už například v Belgii muslimové chtějí udělat z polovičky státu klasický islámský stát, nemyslím teda jako ISIS, ale islámskou polovinu, kde nebude platit evropské právo, kde nebude platit evropské vzdělávání, kde bude platit Korán a právo šaría. A takových snah už je hodně ve Švédsku, v Norsku. V podstatě Marseille už je čistě, Marseille je první velké evropské město, kde jsou Evropané, Francouzi v velké menšině, tam jenom 25% bílých Francouzů, 75% je tam těch přišedších a je úplně jedno odsud. Takže jak s tím letím se porovnat v rámci toho, co jste říkal, když ty, tihleti dobyvatelé, ty nás chtějí vrátit do středověku, právě kamenování, mnohoženství, maximální potlačení práv žen. Dá se to vůbec, to, co jste říkal, aplikovat v této současné situaci v Evropě, především západní? No, vy jste přednesl strašně moc otázek, já se pokusím na žádnou z nich nezapomenout a pokusím se na každou z nich odpovědět stručně. Zaprvé, já bych to neviděl jenom v tom muslimství. A to ze dvou důvodů. Zaprvé, každý člověk, který nemá práci, která ho baví, který je frustrován tím, že chodí od ničeho k ničemu, se stává agresivní, to nemusí být muslim, to může být i křesťan. Prostě normální člověk potřebuje mít, být užitečný pro druhé lidi a když nemá tento základní existenciální pocit naplněný, frustrace vede k tomu, že může i vraždit. Čili to je první věc. Druhá věc týkající se toho, že zase pokud se týká muslimství, ono to nevysvětluje všechno, protože soužití muslimů a křesťanů nebo i židů po staletí existovalo v různých kulturách, čili proč by najednou takhle mělo vyboulit v moderní době, tam jde úplně o něco jiného, ale hlavně se těch takzvaných muslimů, ti normální muslimové nejvíce bojí. Já jsem byl v Uzbekistánu, už jsem to tady si jednou říkal, a máte v metru vždycky napsáno, vaše opatrnost je, teda vaše bezpečnost je ve vaší opatrnosti. A jsou to muslimové a dobře vědí, co tady tenhle organizovaný sajrajt znamená. To není žádná humanitární akce, kterou poskytujeme, to jsou ty otevřené dveře pro trojský koně, ale to není problém muslimství, to je problém těch, kteří rozehráli ve světě tyhle hry a zneužili k tomu i ten islám. To je jedna věc. V Evropě západní to zašlo hodně daleko, protože já vždycky říkám, ten, kdo vůbec má tu drzost mluvit něco o více rychlostní Evropě a ještě z toho hlediska kádrovat, tak to chce říct, že ta více rychlostní Evropa spočívá v těch no-go zónách v předměstích velkých měst a v tom, že babičkám vyrazíme mozek z hlavy na demonstracích, to je ta více rychlostní Evropa, to si z nás snad opravdu dělají legraci. Pokud se týká toho, jak vidím ten vývoj v Evropě, tak já už jsem řekl, no tady bude tvrdý boj opozice v té Evropě, budou se vytvářet různá uskupení. Já jsem fanda a také my jsme tady doma na tom našem modrým Dunaji, v tom austrijském, v tom středounijním prostoru, který má za co bojovat. On má právo bojovat za svoji emancipaci, za to, aby se ukázalo, čím Evropě vždycky prospíval, kolik, když jsme zmiňovali třeba osobnosti vědeckého a kulturního života, kolik lidí pochází z toho středounijního prostoru. Když to řeknu s trochou nadsázky, tak nejvíce nobelistů jsou maďarský židi z Budapešti, že jo? Třeba jenom tak žertem. Tak jsem fanda středounijního prostoru, on byl vždycky velmi tolerantní, pokud se týkalo původu, rasy, etnika, náboženství, jazyka, to byl prostor, který z hlediska historického v tomto smyslu byl ojedinělý, byl vždycky také efektivně
spravovaný administrativou, která byla schopna vykonávat funkce státu, tak my máme na co stavět a já si myslím, že země, které zde jsou a mají i své přesahy na to nejbližší okolí, tak jsou schopny v té Evropě tu potřebnou roli sehrát. Bylo by to krásné a já mám obavy, když vidím, že jste říkal velice správně, že ti lidé, kteří nemají práci, a je stejno, jakého jsou vyznání a jakého jsou etnického původu, takže jsou frustrovaní a to vede v podstatě k násilné trestné činnosti. Na druhou stranu, v Německu proběhla anketa mezi těmi migranty, tam se uvádí, že jich tam mají 1,5 milionu, ale to jsou jenom ti, kteří jsou registrovaní. Já jsem slyšel informace o tom, že je tam minimálně 600-800 tisíc lidí, o kterých nikdo nic neví a jsou to právě tito lidé. Ale tam se přihlásilo k tomu, že by byli ochotni pracovat 0,8% z těchto entit. Oni nechtějí pracovat. Ale na druhou stranu jsem viděl záběry německé televize, kde se ptají těch migrantů, byli to černí migranti z Afriky, a kteří tam vykřikovali, že to žrádlo nebudou jíst, že jim bylo slibováno domy, auta, ženy a nic z toho se nevyplnilo a že oni to požadujou. Myslíte si, pane docente, že s takovýmhle přístupem těch lidí, které si Evropa k sobě pustila, protože samozřejmě na tom vydělávají neziskovky, které je tam dopravují, tak myslíte si, že vůbec ještě má ta západní Evropa šanci se nějakým způsobem konzolidovat, anebo to je ztracený? Ten boj teprve začíná, ale Evropa si je nepozvala. Pozvala je jedině Frau Merkel, žádný z jiných politiků je nepozval. Frau Merkel do dneška je vrcholová politička, no to je problém Německa i Evropské unie. Ani se za tohle neomluvila, to za prvé. A za druhé, to, že státní instituce nejsou použity tak, jak mají být použity proti jednomu z nejnebezpečnějších druhů trestné činnosti, což je obchodování s lidmi, tak tam ty instituce státní Evropské unie selhávají. Je to velké bezpečnostní riziko a tím by se měli čučkaři zabývat, co z tohoto hlediska dělat a ne pitomost má, co mají děti číst že nesmějí číst, co to ti čučkaři tam řekli, že nesmějí děti číst. Čelakovského, no toho já jsem nečetl a myslím, že ho nečetl nikdo jiný na střední škole. Já ho taky nečetl, abych se vám přiznal. Četl jsem jenom, když jsem dělal ten pořad o Buditelích a tom, tak jsem se ho o něm zmiňoval, ale taky jsem ho nečetl. Na rozdíl třeba od Komenského, kde jsem si ty jeho některé spisy přečetl. Spousta věcí, no nic, nebudeme vzpomínat, co jsme přečetli. Čtení. Víte, co jsem s velkým potěšením zjistil? Byl čas, kdy moje kamarádka, spolužačka dělala ředitelku velké knihovny a ona říká před časem, před lety 20, mladí přestali chodit do knihoven, přestali číst. Ale teď už je v důchodu a vypomáhá tam, jako stará paní, tak tam není ředitelkou, ale vypomáhá v té knihovně, protože si bez toho neumí představit život. A ona říká, oni se vrátili a nechtějí jenom knihy, které potřebovali kvůli studiu, ale oni čtou i beletrii a vracejí se a začínají opět číst a to je dobře, nemyslíte? No to je hodně dobrá zpráva. Každý mladý člověk, který nastartuje na trajektorii toho, že se seznamuje s díly světové kultury, ať už literárními, ale také ve své branži odbornými, tak má obrovskou cenu. Na těchto lidech, na tom, kolik jich bude, jak dokážou se ozvat, tak na tom záleží budoucnost naší země. Tady stojí za toho každého takového člověka bojovat v rodině, mezi svými známými a samozřejmě pokud má někdo profesi, která s tím souvisí, tak tím spíš. A ještě jednu informaci. Jestli pak by se, zkusněte si tipnout, které autory
vyžadují ti mladí, co chodí do té knihovny, nejvíce. Já si myslím, že se nebudou lišit ode mě, že ten Čapek furt táhne. Ano, to taky. Teď myslíte ze světové literatury, ano, nebo z naší? Ze světové. Ze světové, no já si myslím, že tam je hodně věcí, které jsou dost konstantní. Já si myslím, že spousta mladých si pořád ještě přečte toho Edgara Allana Poea, i tu klasiku toho Jacka Londona, možná i něco z té sovětské literatury, toho Dostojevského, že ten také patrně se občas nějaká to jeho dílo učí. Asi bych typoval i některého z francouzských autorů, no určitě Malýho prince, to jako kdybych měl odhadnout počet výpůček, tak ten Malý princ také půjde na dračku. Josefa Hellera, Hlava 22. Tak takhle já jsem to jednotlivě neměl, ale víte, nejčastější výpůjčky nejsou u sovětských, ale u starých klasiků ruské literatury. Čechov, no, Dostojevský. Dostojevský, a Čechov. Dostojevský, Čechov, Bunin. Hodně se vypočovává, ale vůbec to mě jako zarazilo a je to proto, když jsem se ptal, jestli se s nima lidma, mladýma baví, je to proto, že o tom nic nevědí. Tady se to o tom veřejně vůbec nehovoří. Tady se na všechno, co je dneska pochází z východu a z Ruska, tak na to se totálně nadává. A oni ti mladí, protože jsou mladí a neklidní, tak chtějí vidět, na co to vlastně nadávají, takže oni se vrhají na staré ruské klasiky a já z toho mám radost, protože já považuji ruskou literaturu za jednu z nejlepších vůbec. No a určitě. A kdybych si měl ještě tipnout, tak určitě budou číst do dneška Oscara Wilda. Oscar Wilde taky možný, to taky. Tak, mám tady další dotaz. Vážený pane Vladimíre a pane docente, řemeslníky nemáme, ale za to máme neziskové organizace, plné darmožroutů, absolventů z různých humanitních i jiných vysokých škol s jejich vymitými mozky. To jsme to po té slavné revoluci dopracovali. Co říkáte, píše paní Marie. No, to je až moc kritické stanovisko. Já nejsem úplně spokojen s intelektuálními výkony, které podávají naši studenti. Na druhé straně přímo mluvit o vymitých mozcích, to je tak. Já si dokonce myslím, že ti, kteří chodí na ty demonstrace, tak to nejsou poctivě studující studenti, ani to není ten mainstream studentů. To jsou právě ti, kteří to studium spíše flákají a kteří spolíhají na to, že jim někdo pomůže dosáhnout úspěchu, aniž by se museli dřít, aniž by museli studovat, aniž by museli přemýšlet, aniž by museli namáhat mozek. Tím jsou si skoro jist. Já se vás zeptám jinak. Dneska humanitní, já jsem čet, určitě jste to dostal taky. Já nevím, jestli jsme se o tom nebavili. Ale já jsem dneska čet takové názvy bakalářských, magisterských, ale i doktorandských prací z humanitních nebo oborů Univerzity Karlovy a já jsem se zhrozil. Já jsem říkal, pokud za tohleto lidé dostávají za tyhle ty práce, dostávají lidé tituly, tak opravdu jsou vhodní jenom proto, aby šli dělat do nějaké neziskovky, protože pro praktický život jsou v podstatě nepoužitelní. Určitě jste taky dostal ten nástin. Mě to připutovalo v několika vlnách a některé i s obsahem těch prací. Já jsem seděl vždycky na celotextově, že jsem tu práci takhle prolétl, protože já můžu si vybrat práci, třeba uvedu příklad, tam může být práce diference ve spotřebitelském koši, dejme tomu geju a ne geju, jo. Ano. A ta práce může být na profesionální úrovni, může být skvělá, může být využitelná v obchodní praxi a podobně, jo. Čili někdy bychom se neměli nechat strhnout tím názvem, ale podívat se na ten obsah. Samozřejmě většinou ten název signalizuje, že ten obsah taky nebude stát za nic, ale jinak vás můžu ujistit, že spousta prací, které mají jakoby standardní názvy, jo,
využití tohoto a tohoto k analýze toho a toho, a když se podíváte, tak ta práce je prostě slabá, nejiskří, není tam nic nového a neukazuje ani schopnost používat ty základní techniky odborného zpracování materiálu. Takže to je, ono to spíš je jenom taková drobná ilustrace té celkově neúplně dobře se vyvíjející úrovně vzdělání. A samozřejmě nejvíce na těch oborech, kde není matematika, které si vybírají studenti, protože tam není matematika, které mají jakoby širokou oblast uplatnění v té oblasti administrativní. No, to je ten současnosti, co se s tím dá dělat. No, přesně tak. Další dotaz. Dobrý večer. Vláda zavedla předsudečnou nenávist. Nezačíná již novodobý hon na čarodějnice a pré pro udavače, ptá se Růžička z Havířova. Já to považuji za absurdní, ale zavádět takovéto zákony je totiž hrozně nebezpečné. Přesná nenávist, tak já si vezmu vystoupení, teď uvedu příklad, abych třeba generála, jak on se jmenuje, ten Petr Pavel. Nebo, ano, Petr že, Pavel. No, co on říká v rozporu s fakty, nelze vysvětlit jinak než tím, že sám trpí předsudečnou nenávistí a snaží se tuto předsudečnou nenávist indoktrinovat. Z hlediska těch blbostí, co říká, z hlediska toho, jak je to v rozporu s fakty, tak on by mohl být první v oběti takového zákona. Přijímat takové zákony je strašně nebezpečné. Každý v nich vidí tu možnost účelového proti lidovým odpůrcům a neuvědomuje se, že tyto zákony můžou najednou spadnout na něj a bude se divit, jak ty zákony budou sedět. A to je další moje otázka. Myslíte si, že kdybychom my, vlastenci, to otočili právě přesně proti třeba předsudečnou nenávist, označili vystoupení pana generála Petra Pavla nebo starosty Řepory Pavla Novotného, myslíte si, že by byli stíháni, nebo by to podle zákona o policii vyšetřovatel hned odložil a šoupnul to do koše? Já to řeknu velmi decentně. To účelové použití dvojího metru a současné globální moci proniklo dost hluboko i do naší justice, říkám to velmi kulantně, a do médií, do politické sféry a podobně. Já když teďka furt jsou ty miliony chvílek, tak jsem neodolal a já to jsem vám vlastně už říkal, co jsem napsal na Facebooku. No, že? No, prostě žijeme v té době, kdy se posuzuje spousta věcí podle dvojího metru a nemyslím si, že by to bylo, že by to k něčemu vedlo. Má to smysl jenom tak publicisticky nastolit, více s tím dělat nedá, protože ty soudy nezafungují. Vemte si příklad nakreslení týkadel, kam až to zašlo, a prostě srovnejte týkadla třeba s tím agresivním útokem na prezidenta Zemana, no tak to jak dát, že jo? Tady máme taky zákon, platí snad teď od května, o tom, že policie, jednotlivý pracovník policie má právo zavřít hosting, to znamená, když tam bude nepohodlný web, tak oni ho bez jakéhokoliv důvodu mohou na 30 dnů zrušit a teprve během těch 30 dnů budou zkoumat, to jsem četl na mainstreamu, zkoumat, zdali tam byl naplněn nějaký skutkový trestný čin, anebo nebyl. Pokud by tam nebyl, tak oni ho za těch 30 dnů zase pustí, povolí vysílat. A oni to nemůžou zavřít, to musí provozovatel toho hostingu. Ale tam jsou tak milionové pokuty, že v podstatě by to ty provozovatele těch hostingů zrujnovalo, ani by to nemohli zaplatit, takže tím to budou vymáhat. Pane docente, kde to jsme, že oni něco zakážou, když se jim to nebude líbit, protože budou říkat třeba pravdu, která není hodná, tak to za 30 dní zavřou,
ty čtenáře ten web ztratí a oni to potom zase pustí a řeknou, tak jsme se spletli, ale ten zákon nám to dovoluje. No kde to sakryž jsme? No za protektorátu se pečetila rady a stejně to nepomohlo. Jakmile začne se moc dopouštět těchto faulů, tak se to velmi rychle obrací vůči ní jako bumerang. A nejde, nezávisí na jaké úrovni technologií to je. Proto já říkám, teďka je potřeba bojovat za každého člověka, mladého, starého, aby se snažil pochopit, o co jde, aby se obracel třeba i k té klasické literatuře a také sledoval v té odborné rovině, co se děje v rámci takového toho běžného využití svého volného času, aby komunikoval s dalšími lidmi, snažil se vytvářet si svůj názor, cítil zodpovědnost za ten svůj názor. To jsou ty vklady do toho, abychom jako země, část dalších zemí, prošli tou etapou těch turbulencí, které nás patrně čekají s co nejmenšími ztrátami. Další dotaz. Dobrý večer vám, pane Kapale, i vám, pane Valenčíku. Když jste zmiňoval vlasteneckou KSČM, tak nevím, co je na ní vlasteneckého. Já je bohužel volil. A místo toho, abych jásal radostí, že je můj hlas ve vládě, tak toho hořce lituji. Četl jste ku příkladu to, co si dovoluje Káča Konečná na adresu SPD? To, že hlasovali pro migranty, to je přeci fakt. To, že dělala bordel KSČM na demonstraci SPD, to je také pravda. A co je pro mě nejhorší, to je, že jí kryje i pan Filip. A toho jsem měl celou dobu rád. Mluvil jste o KSČM hodně obecně. Co si konkrétně myslíte o vlastizrádné Konečné, která se vzteká, protože je v ohrožení její doživotní renta 80 tisíc? S úctou Libor Pešek, Lubor Pešek z Brna. Tak, no Konečná je taky z Brna, Káťa, jestli se nepletu. A já řeknu ještě horší věc, jo. Svět je hrozně malý. Když působil Petr Mach, když se dostal do parlamentu, tak jsem mu říkal, no budeš tam mít kamaráda z naší školy. On říká, z naší školy, z naší univerzity teda. Já říkám, no jo, Katku Konečnou. Já jsem dokonce Katku Konečnou zkoušel dvakrát z ekonomie, vedl se mi poctivě napsanou diplomovou práci. Ona u státnic excelovala, musím říct. On nikdo ji neznal, já jsem ji taky ze začátku neznal, protože Kateřina Konečná, nezajímavá blondýna, teda jako mezi těma mnohema studentama, jo, tak mě vůbec nenapadlo, že to je ona. A u státnic excelovala, která komise říká všechny jedničky dám, já říkám, no se ekonomie to nebylo nejlepší a byla to taková mezi jedničkou a dvojkou, říká, tak ji dáme taky jedničku, říká předseda komise, tak jsme jí dali jedničky, co si zasloužila teda. A já říkám, a víte, kdo to je? A oni se teprve potom členové komise dozvěděli, kdo to je. Takže zaprvé studovala u nás na magisterském studiu dost poctivě. Není to hloupá holka. Mě některé její poslední výroky také překvapují. Ona dlouhou dobu se držela. V řadě diskuzí v televizi také byla dobrá. To zase posluchači určitě si vzpomenou, že to v poslední době měla několik výroků nešťastných. Ten konflikt se SPD je ještě nešťastnější, ale já to vidím takto. Tím se dostáváme vůbec k evropským volbám. Já pokud se týká evropských voleb, tak tam vidím třetina, třetina, třetina a tam je to vždycky boj o výsledek uvnitř té třetiny. Ano. A tím se vysvětluje to současné dění. Protože ty strany se rozdělily na tři skupiny v podstatě z hlediska své orientace. To je přesně ono, ona... No, já mám říct jaký, jo? To jsou ty strany, já už jsem jedny pojmenoval. To je tam, kde je ta veliká tlačenice. To jsou ty strany, jak já jim říkám, globální servility. A to je poměrně pestrá směsice stran, které demonstrují vůči té globální moci, kam až jsou schopni zajít prostě. Petříček podpoří fašisty na Ukrajině, vůbec nezmíní největší masakr nejnovějších jako dějin v Oděse, ale s Porošenkem jedná, navíc mu stejně ujel vlak, protože už byl mimo hru, přestože ta globální moc se snažila toho Porošenka držet do poslední chvíle. ODS Klause z mladšího se prostě úplně stopkovatěla, jo, Topka sice ježí,
jsem viděl, že ona má na plakátu, že bude hájit zájmy naší země, topka, tak ať nepíše blbosti, že jo, samozřejmě. A lidovci STAN a Piráti, kteří jsou pro mě velkým zklamáním, tak tyto strany jsou strany dneska jednoznačně globálního souhoství a dostanou tak dohromady tu třetinu hlasů, těch 33 plus, ale ne moc, jo. Druhé strany, teda vlastně tu druhou třetinu, to je Babiš, který může klidně až na těch 30 vyšplat, možná mý, ale vlastně on je jedna z těch třech třetinek, že jo? Ano. A ta třetí třetina je, ať se nám to líbí nebo ne, SPD, KSČM plus spousta drobných stran. To je ta třetí třetina. A to bude hodně, tam ta třetí třetina jako utrpí právě velkým množstvím těch propadlých hlasů. Ano. A jinak to dopadnou ty hromádky, jedna třetina. No a protože vlastně KSČM a SPD se perou o tu třetinu, která je tak nějak ložena, no tak proto je tam ten konflikt, jo. Tady by to chtělo od těch zúčastněných, aby to posuzovali s trochu větším nadhledem a snažili se spíš o to, aby ta pozice vzdoru a dejme tomu vlastenectví, tak byla také důstojně v tom europarlamentu zastoupena, ať když se jim nelíbí konečná, tak mají konec konců možnost kroužkovat. Je tam nad kandidáce, jak jste zmínil, třeba i Petr Bureš, čili vyzývám voliče k zodpovědnosti, aby šli, aby přemýšleli, aby se nenechali unést vášněmi a aby využili možnost ovlivnit tu situaci uvnitř stran formou kroužkování. Tak máme telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady je Mirek, já vás zdravím. Vás, pane Kapala, i vašeho hosta. Dobrý večer. Dobrý večer. A já jsem se vás zeptal tomu, jak jste právě hovořil ohledně vlastně těch voleb do toho evropského jako parlamentu. Já mám tu takovou malinko obavu, že vlastně ty strany, které teďka samozřejmě budou hlásat určitě jako pro národní teze, až vlastně dostanou, jak si říká, na té své výplatní listině takovou hromádku peněz, tak se právě bojím, aby třeba za půl roku podobně český peníze potom už nahlásali trochu něco jiného. Takže to je můj taková určitá první jakoby otázka, dotaz, jaký je vlastně názor vašeho hosta na tohleto a jak jste vlastně nakousili ještě malinko tu Ukrajinu, že jsem se zeptal vašeho hosta, co si myslí o dnešní inauguraci nového vlastně ukrajinského jako prezidenta pana Zelenského, jestli nějaká určitá šance na změnu vlastně politiky, tím, že vlastně rozpustil jako parlament vůbec na té Ukrajině, jak to tam zase bude vyvíjet. Takže děkuju moc a budu poslouchat. Děkujem, naschle. Naschledanou. Tak, no to jsou pěkné otázky, no to, za takové otázky se skoro ani neděkuji, nebo, protože jsou náročné. Tak já se pokusím teda, jo, ale zaprvé, podívejte, když podíváme na všechny strany, tak všechny jsou pro kritický myslícího voliče, jsou všechny zklamáním, že jo, i ty, který odpovídají té názorové pozici a tam ty sliby a realita a individuální selhání jednotlivých osobností, to všechno tam přece je. Nicméně tím, že se jde do složité situace, tak se rozhodně prostor nevyklízí, to už jsem říkal. A za druhé je dobré ty věci posuzovat přece jenom z určité historii. To, co kdo na poslední chvíli říká, že hájí zájmy naší země, tak to může říkat, ale známe, jak ty jednotlivé strany v konkrétních kauzách postupovaly. A já tady bych zejména se podíval na ty kauzy, které se týkají evropské bezpečnosti, na ty kauzy, které opravdu mohou hnát Evropu do války, které používají dvojí metr tam, kde je to až na podporu fašistických sil, třeba na té Ukrajině. To je nesmírně nebezpečné. A takovéto strany nemohou být volitelné, protože představují bezpečnostní riziko přímo z hlediska přežití. Jo? A pokud se týká té druhé otázky, tak samozřejmě člověk by chtěl vidět, aby Zelenský byl určitá, aby byl naděj na určitou změnu. Tam je také důležité, kam ho dotlačí to veřejné mínění. Pozitivní je, že se nepodařilo, přestože tam byl i ze strany Deep State určitý tlak na to, aby za prvé vyhrál Porošenko, a když už bylo vidět, že nevyhraje, tak za druhé, aby
došlo až k takovému zvratu na Ukrajině, že se tam moci chopí silové složky a nedojde pod různými záminkami k inauguraci prezidenta. To nevyšlo, to se ukázalo, že není průchodné, že tady rizika z tohoto vyplývající si uvědomuje už širší okruh lidí, takže to neprošlo. Za druhé, Zelenský začal jednat rázně, rozpuštění parlamentu a také, co tam pan Tazatel se zapomněl dodat, tak také odvolání šéfů silových složek těch nejvýznamnějších armády a tajné služby. Takže on to vzal rázně do rukou, patrně by to nemohl udělat, kdyby za ním nestála určité zázemí, informační i finanční, i vlivové. Nehledal bych tam Putina, spíš bych tam viděl ten Izrael, protože nezapomínejme také, že podstatná část Ukrajiny, ať už tam na severozápadě kolem Lvova, nebo tam u nás na jihu, na jihovýchodě kolem Oděse a kolem, tak je pořád ještě obyvatel židovského původu a smíšených a podobně. Takže tam bych viděl spíš tenhle vliv. Každopádně šance pro změny k lepšímu je a tím, jak obrovskou podporu Zelenský dostal, tak on jí bude muset i vyhovět. A teď uvedu takovou indiskreci, pokud se týká toho prostředí, se kterým se stýkám. My máme velké množství zahraničních studentů z Číny, z muslimských zemí, ze středoazijských, ale i z Ruska, z Ukrajiny. Mimo jiné, ruští a ukrajinští studenti u nás nemají problémy mezi sebou komunikovat, což já považuji za velmi dobrý signál. A byl jsem ve skupině, kde bylo asi 8 studentů z Ukrajiny, tak jsem jim blahopřál k novému prezidentovi. Čekal jsem, jak budou reagovat. Oni byli všichni rádi, že jsem jim blahopřál k novému prezidentovi a jedna z těch studentek, které tam byly, také, tak říká, hlavně, aby už nebyla válka. Já jsem z toho byl úplně takovej vedle. No. Ano, on totiž tak jestli, mimo jiné. Jestli ten výsledek toho Zelenského je toto očekávání, tak a jestliže Ukrajinci, který já jsem měl vždycky rád, já jsem s nima bydlel na pokoji 5 let, tak jestli dokážou, řeknou si, teď máme šanci, teď do toho budeme mluvit, teď si nenecháme tak blbnout hlavu, tak ta Ukrajina pak má šanci. Hlavní, co řekl nově inaugurovaný prezident, že se bude snažit a postará se o ukončení války na východě Ukrajiny. A já si myslím, že to měla ta studentka na mysli. Ona to myslela i tak, i tak. Jako globální, jo, i jasný. Tam ta paměť historická, protože pro tu Ukrajinu ta druhá světová válka byla šílená. Strašlivá, ano. To byla z mnoha důvodů strašlivá, že jo. A dvakrát přes ní prošla fronta, že jo, teda přes některý místa i víckrát. A já jsem dodneška hrdej na to, že jsem taky byl 5 let Oděsanem a že Oděsa je Gorodgeroj, jo, ta Oděsa je dodneška na to hrdá třeba. Tak ona to myslela tak i tak, jo, jednak, aby ta Ukrajina byla Ukrajinou, kde se nebude nikdo bát promluvit svojí řeči a nebude se bát, že ho udá soused a podobně. A jednak, aby to nepřerostlo ještě ve větší válku. To já si myslím, že to tam na té Ukrajině se takovýmto způsobem trochu probouzí. Jinak v té Ukrajině ještě jedna věc důležitá, zase absurdita našich médií, nebo přesně toho mediálního mainstreamu. Obrovský skandál kolem Ondráčka. Ondráček není můj favorit. Já jsem měl vždycky trošku odlišné názory, nebo ne trošku, ale dost odlišné názory než on, ale to, jak tam vystupoval, jak si nechal, tak to bylo až komediální, že jo, z hlediska normálního pozorovatele, ale pozor. Celá ta diskuze naprosto obešla zásadní věc, že Porošenko ve svém posledním politickém tažení podepsal jazykový zákon, který by neprošel v žádné zemi v Evropě. Ano. Ještě možná, že projde za nedlouho, že Ukrajina a způsob řešení porošenkovský věcí se stane vzorem i pro Evropu. Ale to je přece
šíleně, to je v podstatě genocidní jazykový zákon. My máme tady všude dvojazyčné názvy, že jo, i na Slovensku, v Čechách, v Itálii, je to naprosto přirozené, umožňuje se komunitám mluvit svým vlastním jazykem. Už v zákoně o federalizaci z roku 69 byla možnost, aby se menšiny vzdělávali, bylo za totality, aby se vzdělávali ve svém jazyce, včetně Ukrajinců třeba, včetně Maďarů, že jo, včetně Poláků. A Ukrajina v této době, na tomto stupni rozvoje Evropy, přijme zákon, který je zákonem, který, já nevím, snad v Mussoliniho Itálii, ale ani tam ne. Ani v Mussoliniho Itálii by nemohl být přijat takto diskriminační zákon. A tady se diskutuje o Ondráčkovi a Doněcké republice a vůbec se nezmíní naprosto zásadní věc. Ani slovo tady o tom nepadlo. Tam dokonce to jde tak daleko, že člověk, který by hovořil rusky, tak nesmí dostávat plat, nesmí mít funkční platební kartu, nesmí být ošetřen v případě nemoci. No je to opravdu naprosto diskriminační, genocidní zákon, protože některé oblasti Ukrajiny ani ukrajinštinu neznají. Protože tam po generace. To je naprosto šílený. A toto hájí Petříček, no, který je ministr zahraničí a žvaní o lidských právech. No, pro mě je sociální demokracie jako, že jsou její člen nevolitelná. No, mě se chce zvracet z vlastní strany. No, pro mě je to úplný trauma. Tak poslední otázka. Dobrý večer, no uvidíme. Dobrý večer, pane Valenčíku. Já si myslím, že frustrovaná je většina Čechů. Nejvíce právě ti starší a nejzkušenější ve všech oborech, neboť dnes v cizáckých firmách zrovna takové nepotřebují. Převážně montovny a překladiště potřebují mladé, americky namyšlené roboty za hladové mzdy, které občas pustí napít a občas na záchod. Nemyslíte? Velice zdravím, Petr Dětkas. No, myslím, že tak není. Je to diferencované. Určitě jsou takové firmy, jaké on popisuje. Jsou přesně takové firmy, jako kdysi ještě prorocky popisoval Nohavica v té písnice Pane prezidente, že jsou tam ti noví, co řádí jak na Klondajku. To nepochybně také existuje, ale už se začíná rodit poměrně velké množství solidních, dobře vybavených firm, které se začínají orientovat i v zahraničním obchodě, které jsou schopny se pouštět i do významnějších inovací, takže, a které potřebují i starší zkušené lidi. Chce to akorát prostě trošku hledat a třeba vyjít i z té škaroubky, z té skořápky nějakých svých názorů, i když není tak jednoduché si to uplatnění najít třeba v tom vyšším věku, ale hlavně je také nebát se prostě s druhými lidmi komunikovat a obrousit svoje názory tou konfrontací s jejich názory. Tak a ještě jednu otázku, protože to bylo rychlé. Pavel od Kladna. Dobrý den, pánové, chtěl bych se zeptat pana hosta. Co vy o fyzické práci mimo sledování seriálu z První republiky víte? Já jsem řemeslník a nedokážu si představit, jak v 60 stojím na štaflích s vrtačkou nad hlavou či při tahání cihel a tak dále. Tak já jsem ještě o něco asi starší. Za prvé fyzickou práci znám velmi dobře, protože o prázdninách už na střední škole od mých 16 let mě tatínek vždycky posílal na měsíc na linku do Zetoru a tam jsem si neměl ani možnost utřít pod čela a odcházel jsem hodně zničen, proto jsem možná také studoval, ale on mě pan tazatel neúplně možná pochopil, nebo možná jsem to řekl špatně, já jsem přece uváděl, že ti starší, zkušenější lidé jsou nikoli od toho, aby nosili cihly, ale aby vykonávali tu funkci dozoru, aby se něco neošidilo, nebo aby pomohli tam, kde se to zasekne. Ten starší člověk, který vnímá tu realitu, tak má zkušenosti, které mu umožní uvidět třeba to, co ten mladý čeho si nevšimne. Jeden příklad na závěr, vzpomeňte si na film Marečku, podejte mi pero, kde Kroupa starší vypadá jako velmi jednoduchý člověk, ale když se cístroj neseje, tak tam koukne a řekne, no jo, tam někdo nasypal zrně, ještě nezaschla barva, že? Mm. A to je ten fortel získaný zkušenostmi, který často třeba ten mladší člověk vůbec nemusí mít.
A tady těch úplně poslední dotaz, taky velice důležitý. Zdravím pane Kapale a pane Valenčíku. Na TV24 před chvilkou na štítku pod obrazovkou prošla zpráva. Vyjádření pana Rychetského, to je předseda nejvyššího, teda ústavního soudu, že Česká republika by se neměla příliš hlásit k V4. Děkuji za odpověď, Radek Steplic. No, to je názor pana Rychetského. Já se domnívám, že se hluboce mýlí. Doufám, že to je jeho upřímné stanovisko a nikoli, že se chce někomu zavděčit. Já se naopak domnívám, že ten středounijní, ten austrijský prostor má před sebou světlou perspektivu, protože není zatížen těmi problémy, které má ta vícerychlostní Evropa, která vícerychlostně směřuje někam, kam nemůžu říct, protože ten pořad musí končit důstojně. No ano, takže v podstatě bylo řečeno tak, že pan Rychetský, pane doktore, docente, helejte, neselný nám on už ten Rychetský? No, já nedokážu posoudit. Mohlo by to být i projevem tohoto, ale já si myslím, že furt se chce někomu zavděčit, protože nikdy nevíte, co, až nebudete mít funkci, co na vás vytáhnou a jsou prostě různý motivy lidí. Já ho znal kdysi osobně a byl to docela rozumný chlap, docela se s ním dalo mluvit, ale teďka některý, jako třeba tento výrok, jsou pro mě naprosto nepochopitelný. Já jsem ho taky znal dřív a je to pro mě, mě to také překvapilo. Já jsem ten výrok také zaregistroval, on proběhl na Facebooku už od dopoledne. Takže já jsem to nečetl. Já na Facebook chodím velice málo. Tak, pane docente, díky, že jste si na nás udělal čas. Já bych se potom po volbách, až bude nějaký čas první, když budu mluvit s těma stranama, tak bych se rád ozval, abyste udělal takovou analýzu těch výsledků těch voleb, abychom to spolu tady probrali. Teď vám děkuju. Sebe kritiku, jak jsem se splet v tom modelu třetina, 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 že jo? Protože no taky třeba. Ne, aby jsme si o tom zkrátka popovídali, protože vy jste analytik a rád bych si o tom popovídal s vámi. Takže jsem rád, že nám vyšlo spojení po Skypeu, protože nám mohli lidi volat a psát klidně SMSky. Takže ještě jednou, ať se vám ve škole daří, ať máte samé příjemné a hodné studenty, který nedělají blbosti, nechodí demonstrovat za 20 euro na hodinu a radši studují. A ať se vám daří i v životě a hlavně mějte se hezky a díky. Děkuju a všem, co poslouchali, tak taky děkuju, že vydrželi. Čím víc vydrželi, tím víc jim děkuju. Zbytek večera hezký. Dobrou noc. Takže to bylo dnešní povídání s panem docentem Valenčíkem a já si teď pustíme písničku, já před Svobodného rádia ze studia Beta vám přeji pěkný večer a ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí. Dobrou noc.